V pražských Košířích se dnes odpoledne srazily dvě tramvaje. Při nehodě se zranilo několik lidí. Zkomplikovala se také doprava. Na místě natáčení. Případ hořícího domu na Vyškovsku, ve kterém hasiči objevili vojenskou munici, má pokračování. Štábu televize Nova se podařilo zjistit, kdo ji v domě skladoval. Jde o experta mezi českými pyrotechniky, o muže, který o výbušninách přednáší na vysoké škole. Teď mu hrozí vězení. Okamžiky plné strachu si prožila jedna rodina z Prahy. Jejich rok a půletá dcerka málem přišla o prst. Vše přitom začalo nevinnou hrou při koupání ve vaně. Nakonec ji museli zachraňovat hasiči. 6 let za Mřížemi má strávit 57letý muž z Litoměřicka za smrt kvůli hádce o rybářskou loďku. Z její ztráty vinil svého známého a snažil se ho kvůli tomu utopit v řece. Při potyčce muže napadal tak surově, že se z vody už nedokázal dostat a utonul. Policie řeší zvláštní případ. Dospělý muž napadl v Davli s paralyzérem v ruce 13letého chlapce. Policisté zhruba po 2 týdnech vypátrali a zatkli podezřelého. Mají ale toho správného pachatele? Čím déle vyšetřování probíhá, tím více otazníků v případu vyvstává. Novou ministryní obrany bude zřejmě Karolína Pík. Je jedinou kandidátkou strany Lidem a Nečas souhlasí. Její obsazení do čela rezortu vyplývá z výměny ministerstva za dopravu. Tu by pak chtěl Nečas sloučit s rezortem průmyslu a obchodu. Protikorupčním policistům se podařilo rozkrýt jeden z největších podvodů s veřejnými zakázkami v České republice. V kauze tzv. Losovaček obvinili policisté celkem 15 lidí, kteří pomocí speciálně upraveného počítačového programu ovlivnili minimálně 11 výběrových řízení. Kdyby policisté včas nezasáhli, České republice by hrozila škoda ve výši zhruba 880 milionů korun. Ruská policie zadržela 29letého zdravotníka, který přes internet vydíral na 450 dívek. 8leté až 13leté dívenky nutil, aby se svlékali před webovou kamerou. Vyšetřovatelé na jeho počítači našli rozsáhlou databázi dětské pornografie. 38 lidí se dnes ráno nadýchalo jedovatého chloru, který zamořil část nemocnice v Havířově. Hasiči z ní evakuovali přes 50 lidí. 3 pacienti a 6 zaměstnanců se přiotrávilo a museli být hospitalizováni.